Už jsme tu. A můžeme hrát. Ukaž nám svůj skin. Můj skin je furt stejný. Žádné žabky. Ale to jsou takové snickersky. A teď dívej, tohle je huby v krku. Já jsem myslel, že to jsou 2 Twixky. Ten to musí zapálit. Tu díru. Co to hledá hovna? No. No tohle na hovna. To jsou Ibrové giga obří hovna. Teď to říká. Můžeme. Ale tohle je hovnocud a my musíme vyzvednout jedny strašně vzácné hovna. Němu na tom strašně záleží. A máme na to skoro 8 minut. A já asi jedu špatně. Tak a teď budu jasně. O, proti směr. Já nevím, co by